Patřím k té generaci, která navštěvovala ve škole povinné náboženství. Hodiny, které nás seznamovaly s otázkou, kdo jsi, ale také i kam patříš. A proto mohu říci, že nezapomenu na tyto první momenty, kdy jsem se musel rozhodovat, do které církve patřím, protože když paní učitelka nás seznámila s tím velkým množstvím církví, musela si sama pak vypomoci tím, že nám určila, do kterého kostela chodíme. Vzpomínám na tyto hodiny a když slyším o tom, že by bylo zapotřebí, aby lidé si uvědomovali své náboženské kořeny, dávám jim za pravdu. Pro mě otázka náboženského života není profesí v tom smyslu, jak mohou se někdy lidé domnívat, je za to placený, vykonává to jako povolání, ale mohu říci, že většinu života jsem si musel vydělávat na svůj život, svou vlastní prací, nikoliv tedy výkonem kněžského duchovního povolání. Ale sounáležitost s církví, s římskokatolickou církví, kterou částečně reprezentují v této zemi, je dána celým životem, protože to znamená přihlásit se k počátkům našeho kulturního, náboženského a politického života. To je svatý Cyril a Metoděj, to je svatý Václav, jeho babička, svatá Ludmila, to je také svatý Vojtěch, ale jsou to také velice výrazné postavy, které vytvářely naše dějiny, naši kulturu. Můžeme jmenovat naše panovníky, Přemysla Otakara II., můžeme jmenovat otce vlasti, ale znamená to, že patří člověk do toho společenství těch, kteří budovali v této zemi celé kulturní zázemí od architektury přes výstavbu zdravotní a sociální péče, jak si to připomínáme letos, kdy slavíme 800. výročí narození Anežky České. Ale jsou to také i výrazné osobnosti moderních dějin i naší nedávné minulosti, protože jména jako kardinál Beran či kardinál Tomášek, profesorka Růženka Vacková či spisovatelka a konzistorička Nina Svobodová, to vše jsou postavy, které tvoří to veliké společenství těch, kteří říkají, patřím do římskokatolické církve a proto to jméno své církve vyslovují s radostí i s pokornou hrdostí.